odpoledne, dámy a pánové. Já bych především chtěl předeslat, že ačkoliv zastupuji opoziční stranu, tak mým velkým občanským přáním by bylo, kdybych mohl být pyšný na svou vládu, která byla ustavena v důsledku řádných voleb, a také bych byl jako lékař velmi rád, kdyby zdravotnictví bylo stabilní a dále se nedestabilizovalo. Bohužel se zdá, že skutečně některé ty kroky jsou nemoudré. První nemoudrý krok už je, že ministr zdravotnictví nemá asi dostatek prostoru pro vysvětlení svých, bych řekl, i kvalifikovaných pohledů. A pokud vím, podle zpráv mu bylo uděleno nějaké pětiminutové slyšení, což i vzhledem k objemu prostředků a závažnosti problematiky není příliš adekvátní. Zákony, které se v současné době projednávají, na druhé straně jsou technologicky zaměřené jak zákon o léku, a tam určitě budeme sledovat třeba u nových genových léků, genových modifikací, buněčných terapií, budeme sledovat určitě kurz Evropské unie, tam bych problém neviděl. Ale my trpíme v této zemi velkým mýtem, že léčí lék, léčí především lékař. A tady je obrovský deficit, a ten nechápu, proč už není korigován. Je obrovský deficit vzdělávání mladých lékařů. Víte, že i občanské sdružení Mladí lékaři, které prosím není totožné s tou iniciativou lékaři, kteří říkají děkujeme, odcházíme, to je prosím zaměřeno velice na právě rekonstituci tady toho vzdělávání, tak ti nedostávají dostatečné slyšení. Dále je tady středověký systém kvalifikační dohod, který s nich dělá nevolníky. To je třeba odstranit. Někteří ředitelé nemocnic a řada z nich ještě ani nevzešla z výběrového řízení a už druhý rok fungují ve svých funkcích na základě prostě jenom jmenování, tedy mimo legislativu. Tak ti to někdy v tom vidí biznis. Je to skutečně trestuhodné, protože lékařské vzdělávání je samozřejmě v zájmu všech specializací a nemůžou být mladí lékaři vykořisťováni. Takže nemá pak smysl schvalovat nové zákony o lécích, jestliže se nám budou nejen rozbíhat lékaři, ale jestliže nebudou mít ani ty podmínky, které tady měli dříve, kteří mají lékaři v okolních zemích. Mnoho mladých lékařů totiž směřuje do Německa ani ne tak za platem, ale za tím, aby během 3-5 let se stali kvalifikovanými lékaři, nabyli zkušenosti, příslušné certifikáty a mohli se postavit na vlastní nohy. A to se podceňuje a není to podle mého názoru dostatečně veřejnosti chápáno.